prošla holka, on se za ní prostě podíval, koukali na zadek, tak prostě jsem se zvedla a ulítlo mi to. Budeš koukat po jiných holkách? Víš co, tak to já pro tebe nejsem. Jsem se bál točil, jsem dostal hned čupu. Já tady nebudu jak jedna z davů, abych tady seděla a myslela si jako, že ha, tak jo, tak se koukej po všech ostatních. Bohužel, nevím, překusnu jednu otočení se za babou, aspoň se vyfarbila, jaká je. Ten kluk má u mě absolutní stopku. Možno mi to je trochu luto, že tak to dopadlo. Já na něj teďkon budu koukat tak jako na sukněčkáře, který prostě chodí a oblejzá holky. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for